Příběh pátého dílu fantasy ságy The Elder Scrolls s podtitulem Skyrim začíná zhruba 200 let po událostech z posledního dílu nazvaného Oblivion. Hned v úvodních minutách na nás dýchne severský ráz krajiny Skyrim a zakrátko poté, kromě výběru a následné úpravy jedné z 10 ras, také i ústřední motiv celé hry. A tím není nic jiného, než prorokovaný návrat pomoci prahnoucích draků. Vy jako jeden z posledních potomků drakorozených, tedy těch, jež dokáží bojovat s draky, tak postupně splétáte nitky předurčeného osudu spočívající v polikání duší draků a učení se jejich schopnostem. Především se jedná o takzvané řevy, chcete-li kouzla, která vám po jejich naučení usnadní virtuální život. Namátkou jde o schopnost chrlit oheň nebo křik, který ochromí protivníka. V pozdějších fázích pak budete moci například i přivolat bouřku. Tak či tak, ale není bohu dík, možná bohužel, hlavní příběh tím, co vás i přes jeho epičnost 100% přilepí na x desítek hodin před obrazovky monitorů. Tím je hlavně a především obrovský tepající svět žijící svým vlastním životem, do kterého můžete podle vašich preferencí libovolně zasahovat. Na mysli máme jednotlivé a různě znepřátelené frakce. Ať už jde o císařské vojsko, rebely stojící na počátku občanské války, anebo Ledohradskou univerzitu reprezentující magickou část. Rozhodnutí, ke které se přidáte a ke které ne, je pak již jen a jen ve vašich rukou. Tím se pomalu, ale jistě dostáváme k tomu hlavnímu a tím je samotný gameplay, dynamický bojový systém a vývoj postavy. Ten je až na výjimky velmi povedený, přičemž krom dříve zmiňovaných řevů můžete vložit vaší postavě do rukou i něco jiného. Pokud se řadíte mezi bojovníky, sáhnete po jednoručních palcátech v kombinaci se štítem a nebo k opoznání účinnějším obouručným zbraním. Jestli máte ale radši magii, tak využijete v jedné ruce léčící a v druhé třeba útočné kouzlo. Hra vás v tomhle ohledu nijak nelimituje a bojový styl tak můžete dle libosti i kombinovat a dál vylepšovat. Ať už jde o možnost ukovat si vlastní zbraň, připravit lektvar pro krátkodobé navýšení účinnosti jednotlivých zbraní, nebo možnosti výuky nových kouzel na univerzitě. Podle využívanosti zbraní a herního stylu se automaticky navyšují jejich základní úrovně. Za získané body během postupu hrou pak ještě dostáváte možnost navýšit jednu ze tří základních kategorií – magii, zdraví nebo výdrž – a poté ještě onen bod investovat do jednoho z 18 dílčích talentů rozdělených do několika dalších perků. Strom vývoje postavy je celkem přehledný, ale vzhledem k jeho velikosti a rozdělení na několik dalších obrazovek může působit i lehce nepřehledným dojmem. Tu samou výtku bychom měli i k inventáři, který je ve svém základu velmi skromný. Každopádně po nasbírání většího počtu předmětů začne být vzhledem k pouze základnímu filtrování obsahu poměrně nepřehledným. V tomhle ohledu chválíme možnost takzvané rychlé volby, ve které se zobrazují oblíbené předměty a kouzla. U každé frakce potěší vlastní příběhová linka a po splnění provázaných úkolů i nějaká ta odměna, například ve formě spolubojovníka, kterému je možné zadávat jednoduché příkazy. S
tím jde v ruku v ruce umělá inteligence a docela nevyvážená obtížnost. Někteří protivníci rostou spolu s vámi, jiní jsou poměrně nedobitelní, druzí naopak sem tam bohužel i zamrznou takzvaně na místě. Čímž se ze zprvu obtížně vypadajícího souboje stává rázem procházka růžovou zahradou. Spolubojovníci jsou ale převážně oporou. Jednou jsme dokonce nadávali na jejich v uvozovkách neinteligenci a pomalost při přesunu. Záhy jsme ale zjistili, že se vydali jinou cestou a očekávaný souboj započali i bez našeho přičinění. Bezkonkurenčně nejrozsáhlejší herní mapa je napěchovaná nepřeberným množstvím herního obsahu a různorodých lokací od podzemních dungeonů ukrývajících i menší hádanky a nástrahy až po nejvyšší pohoří. Některé z vás bez větších problémů dokáží odvést od jakékoliv prováděné činnosti jen proto, abyste se na chvíli zastavili a prostě jen tak zaposlouchali do burácejícího porivu větru s polární září na obzoru. Mezi objevenými lokacemi lze využívat rychlého teleportu anebo za menší finanční obnos požádat vosku o svezení či si na místo pěší túry osedlat koně vlastního. Bez vnitřního rozporu tak díky tomu zapomenete i na chvílemi nepříliš pohlednou, ale ve výsledku vynikající grafickou stránku hry a občasné bugy. Podtrženo a sečteno, král je mrtev. Ať žije král.